potom to nechat, já nevím, 2 minuty, než odejdu z toho času a pak už se začne hrát, aby to bylo. Jo. A po zápase taky, až odejdou tady pryč, tak to trvají to. Jo. To bude jenom tady téma. No, jenom to stopneš a... Jo. Offside!
Máš taky vypíjel. Mazarka, jo. Zakopává! Drží ho! Jajíčko. Ale to si dobře.
Thank you.
Flat
Dodával Kuceň do goly. Bez nich se strávu neviděl.
Si popřední. Dobíjejte to tři očimi. Počkej! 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 Thank you.
Pozdravoval už u vstupu, tak já pozdravím teď někoho. No to obsadete! Kule vyšší, vole! To je další body, samáky, vole! To řek! Ty se znal kvalitou! Když jsem přijel, tak hrozně pěšel, jsem se musel vůbec. Hele, čekej! Pa! Na přijdu! Máme
Melechov to dozáří, tak to nám bude to takovýhle pěc, co tam dají, jo. To mi stačí Pepi, vytáhni! Thank you.
Flíček hraje za Janovice. Opět tam jde pozdě. Musím říct po závěr, které teda vystíhám. Zdár. Díky, dávalo. Už jsme tady, co my hráte, vole. Ty mi dali do pokra, vole. Kus Pepi. Oši. Dobře, Pepi. Čau, Kubi. Ty jsi říkal, jestli jsi dole, jestli mě nevšiml, jestli se se mnou nebavíš. Ty tě chtěl napsat. Ani jemno! Jak drá? Ale to mám depláky, vejt, ale zatím to ne, tak ať tím číhám. Ale se možná teď se upisovám. Co to mám dělá, ale? Připrav to, Romé, připrav! No, vyšlo to. Ty vole, když by něco extra hráli, tohle se říct nedal. Za bránu! Dobře, Míra.
Na kolene, Marta, ty vole, na pečku. A doma, vole. Tady káte vystarou. Tady nejde. No jako měli tři šance, tři góly, no. No stříhali vůbec něco, ty vole. Nic se třeba jako jinýho neměl. Ty tam přistřápa, vole. Co ta práce teda nová, kam jde? No hele, to je brčká firma, jako malinká, jako má zuborec. A prostě jí se po montáži a dělají se jako podlahy na to. A minulý den jsem byl se to zkusit poprvé. Byli v Praze na poště, v Depu, v Malešicí. A prostě jako pokládali jsme na betonovou podlahu novej ten povrch, víš, jakoby. Směs písku, to se nalo tužilo. Aha. Rozvozilo potom, natáhli to chlapy. A jsem teda jako jen míchal, víš, jako jen tý. Jo. Pak jsem to rozvážil jako toučem. Oni to natáhli a pak se to uhladilo. Aha. Teď ještě tam po neděli, když tam byli, teď tak tam dělali, jakoby, že to ještě vybrušovali pískem a pak se to natíralo takovou tou hnědou barvu, jako těhle vela. Jo. To jsou, jako, dělali se, nevím, podlahy třeba, co jsou v obchodělácím na zemi, nebo jako, víš, jako. Jo, jasný, jo. Takže to bylo, no. A jako, teď jenom tady ty, nebo dělá tady třeba, jakoby, nejlepší a takhle? No, jakoby by to třeba v Aku, jakoby dělali většinu podlah. Jo. Ty borci, a takže říkali, že to, že asi když tam je ta nová hala, že to asi taky bude mít. Říkali, že si tam nějaký místo kásky skánil. Aha. Takže tak, dvě minuty, já bych se proběral. Fejku, jo, jsem tak. Tak táhnou do šatny, třeba se to můžu vypnout. Ale ty má. A co jdu spát? Jen? Ještě kdyby toho, tak jsem jenom mrzknil, já jsem hned zpátky, asi si myslím. Thank you.
Tady Kláďa,
Ráďo, kříkni si, vole, vždycky jsme však, vole, to. Teď jich máte si stříkat. Nechyť to sám. Přijdou! Láďa, vyměň si. No, metí. To se uhne. Volá, jdu, připravte. Dva, jedna. Někdo hrál za Česí? Nula, nula, nula. Sůdřeváci. To bábovky tu být. To nějak moc neřešit. Na volné nožu, co? Škoda. Ale byl. Ještě mi volíte, nebyly věce. Dneska na ty máte nějaký vykrpy, vole, silnej, deště. Pojď, pospě, pojď. Hej! Ale ve... Vevnitř! Vevnitř! Ty vole, ty seš blbej! Já už prděl, ty vole! Ty na pěty! Srdče! Ty vole, to je jasná pohled, ty vole! Už chceš pískat! Pojď se podívat na video! Nechte už ohájem, vy trubole! Ale tak proč se na něj nepodívá, když mu to ukazuje, kurva? Tak to měli spoště z vápna, vole, to je jedno. Vyjde na stejnou, houby zlé. Se do pravýho vyní. Ale
Bude to pěkný gol, mám to zkusit přiblížit. Pospěhla mě trojku fejty. No. Kurva fix. Takže tady na tom videu není vidět vole stejně hovno, kde to jako bylo. Jako byl? Chyba vole. Chyba v klidu! Vyskáš ty vole! Co je to? Jako... Už to v okoření dneska! Pospěj v klidu! Máš žlutou už. Máš větší? Bude pohoda, ne? Když to, kým jdeš? A na druhém? Kdo? Jo, ten blond dělatej, ne? On dělal u nás, to je Lívanec. Pojď, pojď, Mačo. Hey, Joel.
Hezky nám to kurví. No, to tam je. Kurva, že tam je jeden, vole, jenom. Nenaučí, vole, tak to je. A dnes kolik vlastně když máte Spartu? Mám jich 10, ještě máme, jestli chceš. Chce až pár? To za kolik? Já bych mít 120, 101. No. Já bych tam mít. A kdy to je, nevíš? 2. října. Je to úterý. Jo, úterý. Úterý o 5, myslím. Ne, ve tři. No to přehodně. No, loket za krkem a nic! Ty seš blbej, to je hruza! Odzdraví s tebou! Oni na rozdíl od tebe chodí do práce! Tam se taky. Šestistovkama na týden se neužijí. Jste neodpolední, ne? Tak až tady zkrátíš, ne? Zkrátíš odpolední. Máš něčím kecá vlastně? No, to máš ještě. Tak já si jít. Záďa! Ty vole, tref to milé teď. Slibná vzdálenost. Pro mě jako rám. Nechám tam jenom balon. Yes.
Pojďme, Loši, pojďme! Jste v offsideu! Kde Marta? Ondra? Otoč! Dám si to, měj to zavřený! Kážej, pojď vedle něj! Pojď tě chtít! Kde Marta, nebude! Stavej! Ty vole, pan Facha, jo? Čau, dane. Kam to máš? Co ty vole? Za to nevíš, ne? No, co hlavní, no. To je větší o hlavu, veď. Tak mu pohle. Uj! Dej to pryč, dej to pryč. Dobře. Odruč! Jsi se kouzelník teda! Co ty myslíš si kluku teda? Už píská jenom na jednu stranu! Dej si time! Jde se uhlák. Oni s mužou zavení, víš, káši. Nic se bylo. Ani ruku nepískneš, ty. Ty jsi tomu dneska dá korunu. Pojď. Pan Škachen, action. Hej, co vy dole?
No, milé. Martina, sportě je v klidu. Thank you.
táhají to solidně čas kluci. Zajte to, hraje dopředu! To byl Bazdy? No, pojď mi ráno. Je tam jenom jeden. Už to seštelují si, už to seštelují. Všechno do hajzlu, už tohle. Já to nemáš, koupej si na nevrata. Vlastní zkušenosti. Jak to může tečnout, když to kope, ty vole? Stop!
kovou, že to křiknete si. Můžu. Vypadne gol. To bude přerušení brzy, ne? Jo, teď mu nic není, ty vole! Ten brečí furt. Jak ty to můžeš vědět? Chceš dět všem jet? Čekujte trochu! Bača. Seš koncovej, ty vole. Tebe všechno končí. Škaky. Připrav se do Martina, v klidu. Roh. Sanda. Vědu, Marťas, měň se. Připrav si to, krásné. Nejzdálenější! Tady je 11, tady je dál! Zrychli! Pusíme to už jeden! Bačo, pojď, startuj, pojď! Čo?
To bylo otečené, veď? To je to předměkně. Druhý. To je čím to není dál. To je jedno. Thank you.
Ale ne. 15 já to nevěděl, tak? Za půl je půl hodiny! Jako zvykletel! A teď jde, klusem! Jeď, píčo! A teď jde, pospi! Jo, ještě ho obejmi! Jdu pusu! Ty pomezni mu, jste dal pusu! Až na druhé straně. To políbí na čeličko. Dobrý, v pohodě. Mám nějak ten... Ten tě otočí. Hezky, Marťo! Hezky, Martíne! Hej, Kato, jo! Kato, ty kurá, to ty radši pískej penáto, neráč ty! Teď už to je jedno, pospe. Pojď tam, pospe. Reftomili jsi ještě jednou. Šajtlička. A to už ser, pospe. Už 3 minuty. Ten už jich to máme, ale před 20 minut, tak tam to bude jedno. No, no. Kurva. Už se k tomu furt bavá jeho štěstí nám. Aj. Dobrý, v pohodě, nemusíte. Všechno na špičky. Ty král. Kapitán. Čus. Čus, Kubí. Uděl si to v práci. Se do ní skočím. Come on, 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 come on,
Jdi vole! Počítaj úplně jen to! Řekl pozdravu! Ale to musíš na plac, ne? Já si nic dělal, to musíš dělat někdo jiný. Příští týden. Jo? Jo. Jo, teď už jo, když se pojede, čus, neštěpek to, kolik to končím, kolik práce. No, teď už to je v pohodě, tam se nabrali prášky, tak se to celkem dá i vydržet, no. A teď první tři týdny bylo, nebo bylo na trest. Ne, jako jíš toho, víš, ale to je, jsem byl třeba v práci, a byl jsem 14 let, zase mi tohle na hajzlu. No, sra. Sráda, tady jenom krev, nic jsem jako byla. To nemá být cenu, vole. No, ne, tak jako byl jsem dvě noční a jsem zvládl a slyšel doktorovi a mi říkal, jako, že to nemá smysl, abych se tam strápil, tak to. Když mi se zabral, že prášky, tak to. Tak to taky trvalo. Takže zítra, no, takže mám vidět nebo co teda? Ne. Mně se to nehodí. Ty jdeš na jedno teď? Ale jste vyšatný. Nebo bych musel...